Jdeme kam? Hore ruky, kurva. Ojojojojoj, pan policaj si toho jako hlava nepomože. Dopredu. Dopredu. Davaj. Dopredu. Čo si stlačil? Čo si kurva stlačil? Co bych řekl? Ty pičus, zostan tu. Máš časti, že to nestřelím. Zostan kurva tu. Kam ty 36, 10, tam jdeš, druhé auto. Kokot. Máte právě nový povídat. Kokot, to čo je? Těžká 10, 13, kokot. To čo je? Au! Kokot! To jsem jenom já, nestřelaj! No pojď, utěkaj prostě. No já nemůžem. Kokot, neramuj! Ruky, ruky, aaaah! Ty to žiješ? Šací, jebe to mi nehovor, kámo. Hej! Ten Demil nabral. Klipněte to, klipněte to. Jsi v pořádku. Aaaah, mám vyražený dech! Kámo, nabrali mi ty sníh. Co? Pokračujeme severně Senora Freeway, orientační podcast. Však vyzerá jakože mlado. Ale já mám triček. Bach, letadlo ty triček, letadlo! Ty pičo. Protože ne, nové Volker, jako teda jsem ho trochu zastavu, nebudem ti klamat, jo? Krom 60, stále potřebujeme 1032 na probíhající lokátor, on dal něm jíme pinkage. Jau. Ono to dělá takovou bublinu. Taky možnost. Ale dobré. Když jsou bubliny, tak potom vznikají divné situace. Ty, to je jasné. Dobré. Dobré, adios. Dobré, gracias. To jsem já. Píču mi to má... Tak jo. Viktor, kůň, kvák, Viktor, hovno, nácek, Petr a Wimbledon. No, tak jako, jděte to... Tak toto jako teda nepoberám, no docela. Místo, kde se ztrácí lidi, downtown. Místo, kde žijou jen sígři, downtown. Místo, kde najdeš jen zlo, Jamestown Street, LA.